Před námi poslední, šestá rozplatba této disciplíny. Na dole David Knoz, Lokomotiv Nymburk, na jedničce Martina Hrabačka, Slavia Plzeň. Na dvojice Michal Přibyl, Motor Let Praha. Na trojice Jakub Moriči, Slavia Plzeň. Na čtyřce Jan Šepl, Slavia Plzeň. Na pětce Marek Kostina, Kometa Brno. Na šestce Luboš Vlčan, Jihlavský Plavecký klub Axis. Na sedmičce Dominik Špaček, Kometa Brno. Na osmičce Ondřej Vytlačil, Jihlavský Plavecký klub Axis. A na devítce Jan Bartuněk, Plavecký klub Příbram.